Našim zákazníkům nabízíme i širokou škálu opracování cementotřískových desek Cetris přímo na závodě. Díky modernímu strojnímu vybavení je možné dodat cementotřískové desky Cetris v jakémkoliv tvaru do maximálního formátu 1250 x 3350 mm. Zejména pro opracování fasádních desek a vyřezávání atypických nepravidelných tvarů je používáno CNC obráběcí centrum. Pro výrobu je zapotřebí dodat výkres desek s definovaným obrysem, vykresleným v měřítku 1:1, včetně vrtaných otvorů. Následně je na technickém pracovišti připraven a generován číselný NC kód, pokyn pro opracování dílce nástrojem. Zařízení umožňuje nejen dělení desky, ale i vrtání otvorů o průměru od 4 do 12 mm. Samozřejmostí je vytvoření výřezů s atypickou geometrií. Po obvodě mohou mít desky i sraženou hranu. Na výběr je skosená hrana pod úhlem 45 stupňů nebo takzvaná půlkulatá hrana s poloměrem 3,2 mm. Úprava desky na CNC stroji je řešena nástroji s diamantovými břity tak, aby opracování bylo co nejpřesnější. Opracovaná cementotřísková deska Cetris může být na rubové straně označena popiskem. Popis jednoznačně identifikuje desku při montáži na stavbě a tímto výrazně usnadňuje práci. Popis je vytvořen strojně vyklepávaným kódem o výšce 20 mm, maximální délka popisu je 10 znaků. V případě fasádních desek Cetris Finish Lazur je popis viditelný i po provedení nátěru rubové strany.